nic ti nevychází, jsi v nesprávný čas na nesprávném místě, vysměje se ti holka, která se ti líbí, kámoši si z tebe dělají legraci, o nepřátelích ani nemluvě. Když máš takový den, mysli na to, že je někdo, jehož noční můra trvala celý rok. A když si myslel, že to skončilo, jednoho dne si uvědomil, že všechno začíná od začátku. Nejhorší rok mého života. Každý den na Megamaxu.